Takže určitě to těší, nebo ty pocity z toho máš, tohle zápasu, že jsi rozhodl vlastně takovýhle duel? Tak spokojenost samozřejmě, důležitý bylo, že se to ten zápas zvládnul, protože po té Vaslovi ta psychika nebyla ideální. Zvládlo se to, navíc dal jsem góla, 3 body, první zápas od začátku, takže jako já jsem spokojený za to, že jsme to jako tým zvládli a teď prostě dáme všechny síly na to, aby jsme přes tu Vaslovi postoupili. Ty jsi se tam dlouho chystal, nakonec si volal střelu levačkou, obešel si 2 hráče, dal si to do prostředka, takže to byl úmysl, nebo si ještě třeba hodl přihrávat, nebo si už v první okamžiku viděl, že budeš střílet. Tak vlastně ten první moment, kdy jsem si to úplně zasek, tak jsem chtěl hned vystřelit a věděl jsem, že by to asi zblokoval, jsem si to hodil. Znovu jsem chtěl střílet, byl tam další, že jsem si to hodil ještě jednou a pak jsem prostě jenom vystřelil na bránu, spadlo to tam. Jsem za to rád, že to tam spadlo, protože to znamenalo 3 body a to je pro nás důležitý a říkám, my jsme si udělali teď trošku dobrou náladu na to, aby jsme se mohli připravit na tu Vaslovi. Vysněl jste si takovýhle gol, někdy premiér, tak jako hezký? Tak vysněl, tak samozřejmě jsem za to hrozně rád, že jsem to povedl, že jsem ho dal, ale dneska ne, to nebylo o tom, jestli dám gola já nebo někdo ostatní, my jsme potřebovali prostě 3 body, hráli jsme doma a to je prostě důležitý. No. Je to splněný sen? Trefit se konečně za Spartu? Splněný sen, to nevím, samozřejmě určitě to radost je, protože jsem tady vlastně teďko trénoval na to, aby takováhle chvíle přišla. Já jsem to nějakým způsobem proměnil a jenom mi to utvrdilo v tom, že prostě když budu tvrdě pracovat, tak ono to přijde. Vy jste se dostal do základu na 7. pokus, na 7. soutěžném utkání, doufal se, že to přijde rychleji, že to přijde dřív? Tak doufal, nedoufal, tak týmu se nějakým způsobem dařilo a vyhrávalo se, takže já jsem čekal na šanci, dneska přišla. Naštěstí jsem to nějakým způsobem využil a říkám, dneska byly potřebné 3 body a to je super. No. Je to těžké jako sedět na lavičce, nebo jak to snášíte tu změnu proti Teplicím? Tak samozřejmě žádný hráč to nesnáší dobře, že nehraje, každý by chtěl hrát, ale já jsem prostě sem přišel, že tady bude na mě větší tlak, bude větší touha potom, abych hrál, to se zatím jakoby plní a říkám, já tu šanci jsem čekal. Budu čekat dál prostě a budu makat naplno a uvidíme, co z toho bude. Myslíte, že budete muset čekat i po tomhle zápase? Vy to říkáte tak, že budete čekat dál? Tak uvidíme, no. Říkám, tak nás je tady dost kvalitních fotbalistů a prostě tohle je Sparta, takže kdo bude hrát, bude hrát a hlavně ať se postoupí přes tu Vaslovi.